Hezké odpoledne, dámy a pánové. Rádi bychom vám představili poslední ze čtyř příběhů pamětníků a jejich pohledu na 20. století. Já jsem Aneška, tohle je Eliška, Lukáš, Martin, Kuba a chtěli bychom vás provést příběhem paní Růženy Šromové. Jedno z omezení, které si jistě každý vybaví, když se řekne komunistická éra v Československu, je zákaz cestování do západních zemí. Avšak právě do těchto míst se Růžena Šromová dostala, přestože nebyla v komunistické straně, s komunisty nespolupracovala a byla z rodiny živnostníka. Její tatínek vlastnil zahradnictví. Komunisté nechali Růženu Šromovou cestovat do zahraničí jen díky tomu, že reprezentovala českou módu v západních zemích a stát z toho měl zisk. K tomu ale vedla dlouhá cesta přes tři textilní školy, na kterých dohromady strávila 12 let svého života. Její studium na vysoké škole se protlo s jednou významnou událostí našich dějin, a to když v roce 1968 byla na studijním pobytu v Anglii, kde se dozvěděla o okupaci vojsky Varšavské smlouvy. I přesto, že jí bylo zde nabízeno zůstat, se nakonec vrátila kvůli svým rodičům zpátky do Československa. Další významnou událost našich dějin rok 1989 vnímala s velkou radostí a sama se zapojila do schávek a demonstrací. Růžena Šromová se celý život věnovala a dodnes věnuje své milované výtvarné tvorbě. Její gobelíny, tapisérie a olejové malby jsou nádherné a několikrát byly vystaveny, mimo jiné i u nás v Příbrami. Poslední výstava se konala letos na jaře v Mariánských lázních. Já bych se ještě dovolila říct něco o tom, jak náš projekt vznikal, co nás při něm doprovázelo a jak jsme si ho my užili. Do projektu Příběhy našich sousedů jsme se zapojili proto, že je to skvělá příležitost, jak pohlednout na 20. století z jiného úhlu pohledu, než jaký je například v učebnicích. Vyzkoušet si aktivity, na které během klasických hodin nedojde. Naučili jsme se spolupracovat v týmu, s ním jsme strávili mnoho času a zažili spoustu přínosných zážitků. K paní Šromové jsme se dostali přes naši paní učitelku dějepisu a poprvé jsme se s ní setkali při natáčení v našem studiu. Projekt doprovázely workshopy a akce, jako například návštěva Hornického muzea nebo Příbramského okresního archivu, které nám také velmi pomohly. Myslím si, že budu mluvit za všechny, když řeknu, že jsme si tento projekt všichni velmi užili. A závěrem bych chtěla poděkovat za celý tým paní Šromové, za to, že se s námi podělila o svůj životní příběh. Paní učitelce Kuchníkové, která se starala o to, aby všechno šlapalo, jak má, a všechno bylo dokončeno včas. Paní Sadravecové a všem dalším, co se s námi na tomto projektu podíleli a co nám pomáhali. A teď si ještě prosím poslechněte naši zvukovou nahrávku. V Kremlinu, vysoká škola, cesty na západ, výstavy děl. To vše a ještě mnohem více vystihuje život Růženy Šromové. Přestože prožila polovinu života v totalitě a nikdy nebyla v komunistické straně. Narodila se v Příbrami roku 1944. Tatínek pěstoval květiny a maminka je společně s vazbami prodávala v obchodě u synagogy. Taťka narukoval do první světové války a byl raněn. Po válce pokračoval v podnikání, ale jeho milované zahradnictví mu komunisté po roce 1948 zabavili. Ani tato situace ho však nezlomila. Taťka, opravdu já jsem ho nikdy nezažila, že by se stěžovala. Nikdy. Růžena měla odmala ráda výtvarnou tvorbu a ráda chodila do školy. Kvůli jejímu původu pro ně ale nebylo studium na její vysněné škole možné. Protože jsem byla dcera živnostníka, tak byť jsem měla vyznamenání a učila jsem se celkem dobře vždycky, tak bylo problém, aby šla dál studovat. Nakonec se díky náboru dostala do lnářského oboru podniku Texan Trutnov. Teprve po vyučení směla studovat na střední průmyslové škole v Jilemnici. Nasledovaly úspěšně složené talentové zkoušky na Vysokou školu umělecko-průmyslovou v Praze. Studium trvalo 6 let a poslední rok byl vyhrazený pro diplomovou práci. Růžena Šromová se sobě vyučená předlena pustila do tkaní do Berlínu. Potom jsme třeba, když bylo světlo, stávali na koleji už ve 4 ráno, aby jsme v 5 už byli, protože toho času bylo málo. To je 16 hodin denně se u toho sedělo, opravdu dělalo. V době uvolnění v roce 1968 využila možnosti vycestovat na studijní pobyt do Anglie, kde zároveň pracovala ve středisku pro mladé a bydlela tam.
Zpočátku musela překonávat jazykovou bariéru. Tady se v srpnu 1968 dozvěděla o okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy. 21. tam přišla ta naše, která nás měla na tu starost, hodila přede mnou takový noviny. A tam prostě hořel autobus. Byly to fotky, že jo, BBC. A ona mi řekla, u vás je válka. Nemůžete zpátky. Sama se pak za složitých okolností vydala na cestu do Švédska za svojí studijní skupinou. I když měla možnost na západě zůstat a pokračovat zde ve studiu, tak se po 6 týdnech vrátila zpět do Československa, aby její rodiče nezůstali sami. Bratr byl totiž v té době s rodinou ve Švýcarsku, kvůli čemuž měl později problémy. Po vysoké škole bydlela v Praze, kde se jí narodila její první dcera. Později pracovala v Ústavu bytové a oděvní kultury a měla na starost výběr materiálů pro oděvní kolekce. Jezdila na služební cesty na západ, a to jen díky tomu, že z toho měl stát zisk. Přestože nikdy nepodlehla nátlaku komunistů vstoupit do strany, mohla během uzavřených hranic cestovat do Paříže a Florencie, měst módy. Období sametové revoluce vnímala s velkou radostí a jako uvolnění. Také se účastnila pochodu s příznačným názvem Václavice Havlovice. Při demonstraci na Václavském náměstí se dokonce dostala na balkon, ze kterého mával pozdější prezident Václav Havel. V tom davu tam dělala asi 5 lidí a mohli jsme tam projít zadem na ten balkon. To bylo nádherný. I přes všechny překážky se Růže na celý život drží svých zásad. Řídím se tím, že by člověk neměl druhýmu ubližovat. Že by měl být vždycky slušný za každých okolností. A pokud to trošku jde, aspoň trochu, tak se snažit mluvit pravdu, a když to nejde, tak radši mlčet.